Ahoj, já jsem Honza Novotný se v G4est. Ahoj, já jsem Petr Frischmann z Dativery. A dneska jsme na PVA Expo, kde začíná zítra veletrh Forar. A budeme si povídat s Martinem Kopernichem a Alexem Januškem. O spojení Domotronu a Heidi. Já bych tady chtěl přivítat Alexe a Martina, kteří jsou z firmy Domotron a vlastně Heidi. A já nevím, jestli jste to zaznamenali, ale stalo se jedna zajímavá věc, a to je, že vlastně Domotron koupil Heidi, s čímž vlastně podle mě vznikl v Čechách v Československu jeden z nejsilnějších prodejců domácí automatizace. A dneska tady máme vlastně šéfíka nebo CEO té nové skupiny a mě by hrozně zajímalo, co se vlastně stalo. Co se vlastně stalo? Tak jak říkáš, Domotron koupil Heidi, je to nějaká cesta business developmentu Domotronu. Domotron se věnuje domácí automatizaci vlastně 8. rokem pod tímhle brandem, ale lidi okolo Domotronu dělají ještě o 4-5 let déle. Je to takový jako přirozený vývoj, my jsme s Heidi na sebe nějakou dobu naráželi jako konkurenti. A až přišla ta příležitost, protože to zapadalo do nějakého, řekněme, startupistického příběhu Domotronu a rejzování peněz a investic a chceme růst rychle a jako jeden z přirozených jako prostředků toho rychlého růstu je akvizice na silného hráče na lokálním trhu. A protože Domotron původně firma ze Slovenska, sice v Česku nějakou dobu už činná a aktivní, ale určitě to byl ten v rámci Československa za nás slabší trh a potřebovali jsme na něm posilnit. A proto logicky, když se ta příležitost naskytla, tak jsme se domluvili a koupili jsme Heidi. No a z Heidi znám, jako, protože já jsem kdysi vybíral vlastně tu domácí automatizaci k sobě, tak jsem Heidi zvažoval, ale tehdy se mi to nelíbilo. A Domotron vlastně sleduju už docela dlouho, takže já jsem hrozně rád, že se tohle to stalo, protože fakt může to být jedny z největších. No a vy jste vlastně získali peníze, kolik to bylo? Tečka. Tak. Když to vezmu od začátku, ne úplně od začátku, protože přijde do Motronu říkám 2012, ale v zásadní rok 2017 jaro, kdy do nás investoval český venture kapitálový fond, který se jmenuje Bohemia Venture Capital. A investoval v seedovém kole 800 000 euro. To bylo to seedové kolo. No a teď jsme řekněme, v procesu Series A round, kdy se bavíme o částce zhruba 4 miliony euro, to znamená 100 milionů korun. A ta částka není jenom spojená s projektovým biznesem, který my celou dobu děláme, ale je to taky spojené s nějakým mass marketovým biznesem, který plánujeme dělat a jdeme launchovat kampaň na Indiegogo v listopadu a k tomu se asi dostaneme. Yeah. Takže je to jako nějaký produkt pro mass market, ale částí toho příběhu je určitě i ten, řekněme, projektový biznis, domácí automatizace pro novostavby a do toho to Heidi samozřejmě zapadá. A co teda jako děláte? Domácí automatizace je takový široký pojem. Už tady zaznělo vlastně novostavby, nějaký mass market. Tak já myslím, že to, co charakterizuje to snažení v Domotronu za těch 7 let nebo 8 let, je standardizace a produktivizace té domácí automatizace. Také možná složité slova, co to znamená. Ono, domácí automatizace jako obor není žádná novinka na trhu. To je od 80. let minulého století jako prostě věc, která byla vždycky, benefitem takových super prémiových rezidencí, ale je poměrně dlouho na trhu. To, že v poslední době jsou nějaké jako smart home gadgety posledních 5 let, tak to je jako jenom odpověď na to, že ta domácí automatizace nedokázala splnit potřeby těch zákazníků. A důvod číslo jedna je, že byla prohibitivně drahá. Prostě neskutečně drahá a pořád to je. My jsme to kdysi dělali, my jsme kdysi integrovali systémy, nevím, jestli tady můžu říkat nějaké značky. Takže prostě jsou ti hráči na tom trhu. Na evropském trhu je takový standard, který se jmenuje KNX a na tom KNXu dělají spousta výrobců, Gira, Jung, Siemens, Schneider, Legrand, prostě spousta výrobců, řekněme, elektroniky dělá domácí automatizaci na standardu KNX.
A třeba v Americe ta situace je trošku rozdílná, tam každý výrobce se věnuje tomu svému řešení a takový čtyři zásadní hráči jsou tam, je tam Crestron, Control4, AMX a Lutron. No a my jsme integrovali tyhle řešení, jestli ty evropské nebo americké, a jakákoliv jako integrace toho systému pro zákazníka je o totálním přístupu na míru tomu zákazníkovi. Vy s ním první týdny sedíte a zjišťujete, co bude chtít, radíte mu, konzultujete to s ním, potom se zavřete a to programujete. Až to naprogramujete, tak mu to ukážete, on potom jednou začne bydlet, tak zase se to jako předělává a to si můžou dovolit jenom ti milionáři, to tak je. A my jsme si řekli, že nechceme v našich jako životech obsloužit jako 30 milionářů nebo 50, jakože to není jako to, co chceme my jako dosáhnout, ale že chceme, protože ta domácí automatizace za nás má jako obrovské benefity jako do žití, jako prostě je to významné zvýšení komfortu, úspora energií, je to i zvýšení bezpečnosti, prostě jinak se bydlí v inteligentní domácnosti a řekněme v hloupé domácnosti. A tomu my věříme, ale chtěli jsme tohle dopřát významně většímu publiku. Proto jsme si řekli, jednak ta prohibitivně vysoká cena je jako problém. A druhá věc, jako to programování na míru, nenese jenom tenhle jeden negativní aspekt. Druhý negativní aspekt je, že to, že máte nějaký systém od nějakého výrobce, vůbec neznamená, že máte stejný systém, jako má váš soused, který má stejného výrobce. Protože autorem toho systému domácí automatizace, to je, my říkáme už oldschoolové, ale to je ten status quo na tom trhu, je, že autorem toho systému je ten integrátor. To je ten, kdo to poskládá. To je ten, kdo tomu dá tu logiku, kdo tomu dá vlastně tu funkčnost. To, jak vám doma bude fungovat topení, chlazení, větrání, osvětlení, stínění, prostě tohle všechno, on poskládá na nějaké platformě, kterou mu poskytl ten výrobce, ale je to jeho dílo. Nejhorší na tom je, že když toho integrátora v horším případě přejede auto, v lepším případě odjede sbírat mandarinky do Itálie, to se vážně stává. To jsou jako elektrikáři, prostě, kteří dělají svou práci, dodávají elektroinstalaci, u toho něco naprogramují, dělají to třeba párkrát za život. Jinak ta kvalita asi není úplně tak jakoby významná, jako když to dělá softwarový developer, to je asi jasné. Ani nemají tu expertizu, tu zkušenost. A navíc ještě se na to počase můžou vykašlat a vy zůstanete se systémem. A to teď jakoby mluvíme o těch systémech zase velkých. To, co mám já doma. To jsi sám developerem. Tam je přesně to na tom hrozně moc vadilo, že prostě já jsem se to naprogramoval. A prostě jsem to dělal jako úplně zbytečnou práci, kterou už dělal tisíckrát přede mnou někdo. A já jsem si říkal prostě, proč to není jako, když nainstalují Windows, tak přece to, že se mají, když odejdu od počítače, zamknout, a to je ve všech domech úplně stejný. Jako. A mě tohle hrozně štvalo, takže já úplně hrozně vítám to, co tady děláte, a přijde mi to prostě super, proto jsem vás vlastně pozval do tohle rozhovoru. Tak držím palce. Jako. Já možná ještě takovou technickou poznámku. My natáčíme v PVA Letněné, kde bude zítra veletrh. Forarch. A bohužel tady je to v plných přípravách, takže zvuková kulisa se nebude určitě dát úplně potlačit. Takže my se budeme snažit mluvit nahlas, ale když tak omluvte zhoršenou kvalitu zvuku. Tentokrát to nebude mnou. Tak my jsme skončili teda u toho, že chcete tohle to změnit, a co pro to děláte vlastně? No, aby se to změnilo. Začátku jsme si řekli, že jdeme vytvořit první systém domácí automatizace, který bude totálně standardizovaný. Hmm. Co to znamená? Že budeme ten stejný, jako z pohledu softwaru, ten stejný kód dávat všem zákazníkům. Hmm. Nevadí, že vy doma nemáte rekuperaci. I tak dostanete ten velký Domotron software v té centrální jednotce, který obsahuje i ten funkční blok té rekuperace se všemi těmi automatizacemi, které jsou s tím spojené. A to, že vy to nevyužijete, nevadí. Když mám Windows, taky mám ovladač modemu, který už nemám hodně dlouho. Přesně tak. A touhle filozofii je to klasický produktový přístup. To znamená, samozřejmě, my jsme si na začátku řekli, jdeme dělat standardizované řešení, a prvních 30-50 zákazníků bylo totálně atypických a na nich jsme to začali. Jasně. Ale tohle je to nejdůležitější na Domotronu, že několik desítek prvních zákazníků jako vlastně dávalo feedback tomu produktu a byli těmi developery de facto toho produktu. Protože ti zákazníci nám řekli, no, automatik žaluzí jako pěkný, ale co to je ranní automatika? No, já bych chtěl takovou, aby se tam dal zadat čas, aby se dal zadat jako úroveň venkovního osvětlení, intenzita osvětlení, a druhý přišel, a já bych to chtěl ve dvou iteracích, a třetí přišel a říká, já bych chtěl ještě i natočení lamel podle toho. A takhle postupně. A oni to třeba... Já vem si moje peníze a už mi to dejte domů. A oni to třeba... A oni to třeba znali z těch jako velkých systémů. My máme i zákazníky, kteří přešli z těch jako old school systémů, tam utratili ty miliony korun a potom si koupili to naše řešení. A častokrát jako my jsme samozřejmě vzali to dobré, co oni přinesli. A řekli jsme, ale jako vždycky, když přišel zákazník s tím, pojďte mi něco udělat na míru,
tak my jsme to podrobili jednoduché zkoušce. Budeme to dál potřebovat pro další zákazníky nebo ne? Pokud ne, tak byste mi mohl zaplatit za to jako zlatou cihličku, ne? My to nemůžeme dělat, protože ten produktový vývoj, to je hodně drahé, že jo? To se nedá zaplatit pro jednoho zákazníka. Jo? My jsme teď už zjistili, že se to nedá ani zaplatit jenom pro československý trh, proto jako chceme jít do světa a tak dále, ale vlastně, když to takhle jako děláte, tak potom v jisté chvíli se dostanete k řešení, které už fakt se dá jako jenom tak vzít a dát dalšímu zákazníku. To je super pocit, že jako to je ta standardizace. A na nás se takhle jde. Další výhoda toho je, že jeden člověk na Helpdesku může helpdeskovat 300 zákazníků, 10 developerských projektů a dělá to na 10% svého času. Tak vlastně to, co děláte, je jako to, co dělal Microsoft, vlastně, že Windows jako operační systém. Tak vlastně děláte operační systém pro domácí automatizaci? Přesně tak. A z pohledu toho uživatele to potom vypadá jak? V podstatě projde nějakým průvodcem nebo si nekliká nějaký nastavení a tím v podstatě si naprogramoval tu domácnost, protože tam určitě každý má nějaký subjektivní potřeby. A... Přesně tak. Jako, abyste si užil domácí automatizaci, musíte dostat klíče od míchačky. To je základ. Když budete pořád volat nějakému integrátorovi, že chcete posunout o 10 minut ranní automatiku žaluzí, je jedno, že za to ještě utrácíte peníze, když je máte, tak vás to v jisté chvíli tak naštve, že řeknete, že jste otrokem toho integrátora, toho svého domu, sice jste zaplatili nejvíc z celé ulice za tu inteligenci, ale je to nejhorší nepřítel. Protože každý jiný si umí to topení nastavit nějak na termostatu. Každý jiný si umí nastavit nějaký časový program žaluzí, protože má nějaký SoundFi ovladač. Ale vy nemůžete, protože vy máte monstrózní prostě inteligenci. Takže klíčem k tomu, aby to lidem působilo radost, je, že k tomu dostanou přístup. Takže u nás ta filozofie je taková, že ke každé, náš systém jakoby se nedá už nějak více programovat jinak, než že to děláme my. Nikdo k tomu nedostane přístup, ale dá se parametrizovat. A právě ten stupeň, do jaké míry do tohoto zákazníka pustíme, je to know-how, které my jsme za tu dobu zjistili. Protože když tomu zákazníkovi běžnému, říkejme mu klidně power user, ale nebude to jako vysloveně jako programátor, který se chce jako v tom hloubat každou sobotu půl dne, tak když mu dáte toho moc, tak on to až nepochopí a až to přestane používat. Takže vy musíte dát dobrý mix jakoby parametrů, které on umí ovládat ve vztahu ke každé technologii a tím si to nastaví dle svých potřeb. Ale to velmi často je prostě parametr času, úrovně nějaké veličiny, intenzity osvětlení nebo nějaké jiné veličiny a na základě toho automatizujete těch pár technologií v tom domě. Ono je to vlastně pořád dokola, když to tak vezmu, jenom prostě ty potřeby. Některé jsou jakoby velmi podobné, třeba z pohledu nastavení, topení, jako nikdo až tak příliš toho moc nevymýšlí, jo? Tak jako někdo má radiátor, někdo má podlahovku, někdo má elektrickou, někdo teplovodní, takže prostě trošku jako jinak se k tomu přistupuje, ale v zásadě mají velmi podobné potřeby. Ale třeba už z pohledu stínící techniky už ty rozdíly v tom použití těch zákazníků jsou různé. Někdo má prostě 25 žaluzí na domě a chce, aby všechny jakoby ve stejný čas pracovali stejně nebo za stejný podmě. Někdo chce jinak světové strany, někdo chce rozdělit dětský pokoj a ložnici a tak dále. A jakoby tuhle míru zásahu do toho systému musí mít přímo zákazník. To je úplně klíčové. Pokud to nemá, tak ho to štve. A teda, když to chci pořídit, tak stejně musím teda, jakoby vám zavolám, vy mi dodáte nějakýho, že to tam napojit, jako elektrikáře, když to řeknu, nebo to může to dělat běžný elektrikář, nebo to musí být někdo nějak extra jako znalostma. Protože já vím, jak to vypadalo u mě, že u mě ten, když přišel elektrikář jako dělat revizi, tak on řekl, já doufám, že to máš dobře a jenom přeměnil ty silové části. Těm jako slaboproudem vůbec nerozuměl a vůbec žádnou kontrolu nedělal. Jako. A ono tam je 24 V, takže to jako asi problém není. Jak je to u vás? Tak samozřejmě ze začátku jsme to všechno dělali sami. To znamená, dělali jsme i ty elektroinstalace úplně původně. Vlastně kolega, můj společník Martin Budaj, tak ten měl firmu, která se věnovala elektroinstalacím a z toho to tak nějak vzniklo, začali dělat ty chytré elektroinstalace a tak dále. A že nejdřív jsme to dělali sami. Teď je ta praxe taková, že více než 80% zákazníků neobsluhujeme z pohledu těch kabeláží, z pohledu té elektroinstalace. Dělají to jeho elektrikáři, kteří se u nás proškolí, nebo to dělají námi doporučení elektrikáři. Je to jedno, když za mnou přijete, buď se zeptám, jestli máte svého elektrikáře, tak ho pošlete k nám na školení, a nebo pokud nemáte, tak vám doporučím nějakého, které už máme proškolené. Tuhle část my neděláme, dodáváme na stavbu hotový rozvaděč.
co se týká teda těch novostaveb, pořád se bavíme o tomhle biznesu, to je to, co nás už nějakou dobu živí, tak my dodáváme ten rozvaděč, tam se dohodneme, jestli ho připojuje na stavbě, jestli ho připojujeme my nebo ten elektrikář, a už to oživení děláme my. Takže to znamená, já si od vás objednám rozvaděč, který už má v sobě vlastně všechny ty moduly a jenom se napojí vlastně ty kabely zvenku. Tak ty moduly se samozřejmě udělají, on se vyskládá podle toho, co máte doma za technologie. Hmm. Protože vždycky je tam nějaká centrální jednotka. To je jedno, jestli máte dvoupokojový byt nebo vilu o 40 pokojích, ale potom je tam nějaký počet už aktorů, který je přímo úměrný počtu ovládaných rolet, okruhů topení a tak dále. Jakoby jednotky těch prvků se naskládají a do toho rozvaděče, ten se vám teda udělá na míru, ale udělá se ve výrobě na výrobní lince podle jakoby standardizované dokumentace, nikdo už to nešroubuje na stavbě. Hmm. A na té stavbě potom vlastně přijde vám to domů s tím, řekněme, defaultním softwarem, který už se jenom naparametrizuje. A ta parametrizace úvodní nikdy nedělá sám zákazník, dělá ji náš technik, ale za účasti zákazníka. A on u toho vám vlastně ukáže, jak se to dělá. On první pojmenuje všechny místnosti, dá, kolik máte zón, topení a tak dále. Tohle jsou většinou věci, které vy už asi ani nebudete úplně jako opakovat, ale víte, že se to dá udělat. Ale u toho vám ukáže spoustu věcí, které už vy potom opakovat budete, jako například nastavit si tu automatiku žaluzí nebo nastavit si, jak vám má fungovat to oběhové čerpadlo teplé užitkové vody v domě. Jakoby jsou věci, které už jakoby vy se mu díváte přes rameno a pochopíte, jak se to dělá. A potom odejde a už to zůstane na vás. Ale máte k dispozici samozřejmě na telefonu pořád někoho, kdo vás umí navést. Takže prostě to je ten náš přístup. My to nechceme dělat za zákazníka, protože víme, že až on pochopí, jak se to udělá, tak tehdy to rozlouskne, že tehdy z toho bude mít potěšení z té domácí automatizace. Do té doby, dokud telefonuje, je to špatný, protože prostě ho to naštvává. A vy vlastně v této spínání vyděláte v té centrální jednotce a jako v tom té rozvodné skříni, nebo to děláte jako u těch jednotlivých vypínačů? Co se týká té jakoby běžné instalace, tak všechno je v tom rozvaděči, to znamená jo. I ty aktory, jo. To znamená to silové spínání, jestli je to spínání jako 0,230 V, nebo je to i dimrování postupné, nebo je to ovládání třeba na úrovni 0 až 10 V, některé rekuperace třeba řídí teplý nula výkon, tak všechno je to v rozvaděči, ty moduly jsou v rozvaděči a ta elektroinstalace je tomu přizpůsobená, proto tam musíme být, když se ten dům staví a říct, jak udělat tu elektroinstalaci, protože se dělá jinak, dělá se více do hvězdy, více centralizovaně a tak dále. To mám taky takhle doma. Tak obláž je nezbytně nutná. Neexistuje nějaké třeba řešení pro starší domy, kde by to bylo částečně třeba bez drát? Nebo... To je asi ty dva trhy, co teď, si u nich mluvil. Teď jsi mi přihrál, to je jakoby tam, myslím, že... Já bych možná ještě než tomu přijde, měl ještě jeden dotaz. Okay. Jak moc to máte otevřený jako hračičku? Vás klamu, ale málo. Je to, ty se ale... určitě ptáš na nějaký API, který já by ses přesně mohl skriptovat, na nějaký že... API, nebo abych si to prostě mohl s tím trošku jako a, hrát. A takhle ano. Takže jako tam je důležité to, abychom jakoby zachovali to jádro toho systému opravdu, jako aby do něj nebylo možné zasáhnout, protože to je ten produktový přístup. Ale APIčko stačí. Ano, a APIčko tam je. Tím, že máme teda nějaký software v té centrální jednotce, propojený s cloudovou službou a na tom cloudu, která je ten cloud, Domotron cloud je vlastně jako elementární součástí toho produktu, ten kupujete s tím a tam je cloudová apina, kterou můžete použít. Takže jako klasický restapy. Ano, přesně, je popsané, můžete ho jakoby používat. Takže. A pro ty, kdo jakoby do toho nechtějí jít až tak hluboko, protože my jsme takhle udělali a my to máme skoro 2 roky. Skoro nikdo to nepoužil, tak potom jsme začali dělat už nějaké předpřipravené ty integrace, například na Integromat jsme to napojili a už si tam lidi můžou něco skládat. No to API je moc nízkourovňový. Přesně, aby to bylo na bázi nějakého grafického rozhraní, když už si umí někdo poskládat nějakou lehkou algoritmizační logiku, tak už umí potom s tím začít pracovat, umí si třeba připojit, já nevím, rumbu vysavač jako a navázat si ho na odchodovou akci a tak dále. Jo. Takže to už se dá dělat. To je úplně někde jinde, než to, co mám já doma. Dobře, tak teď ty dva trhy, no. Tak my tím, jak říkáme, že jsme entuziasti automatizace, jakože nás to baví, tak jsme prostě to, že ten produkt je jenom pro novostavby, považujeme za jeho limit. No, to je hrozné. Prostě je to tak. Nás osloví i tady na Forarchu, a to je jakoby
veletrh pro ty, co staví. Tak tady přijde většina zákazníků, kteří řeknou, tohle já už mám natahané kabely a co teď? No a já musím říct, no teď nic. Tak prostě už se to nedá, prostě to je jakoby princip takové té velké domácí automatizace. Ale na druhou stranu, to je to, co jsem já říkal na začátku, že na to zareagovaly ty gadgety. Proto vznikly jakoby různé smart home devices nebo gadgety, nebo IoT gadgety, které většinou jakoby jednoúčlově umí řídit nějakou technologii. Velmi často ta smart funkcionalita je o tom, že ji umí jakoby na dálku řídit přes mobilní aplikaci, jako, že zákazník manuálně ji může pouštět, nastavovat nějaký parametr jako aktuální. Není tam jako příliš jako velká automation zatím, jo? Jako není to nějak jako sofistikované. No, ale my jsme si řekli, že bychom chtěli jít do tohohle světa. Protože ten svět je obrovský a protože samozřejmě i našemu investorovi a našim investorům se bude líbit, že ten jako trh je nekonečně krát větší. Teda konkrétně říkáme, že je stonásobně větší trh jako existujících staveb než trh novostaveb. Ale to zajímavé, co je na tom jakoby pro nás, že v té chvíli dokážeme... Na světě v téhle chvíli jsou desítky milionů gadgetů, které nám dobře můžou posloužit jako ruce toho systému. V té chvíli už nemusíme dodávat celý rozvaděč s těmi všemi aktory, ale jako na tom z našeho pohledu dělat nějaké chytré relátko, jestli ovládá žaluzii nebo ovládá jakoby nějakou termostatickou hlavici, tak to není jako ta naše přidaná hodnota. Naše přidaná hodnota je to řídit. To znamená, pokud mám různé smart zařízení doma, smart žárovky, smart rolety, smart termostaty, smart hlavice, tak ty všechny, pokud bych uměl řídit a uměl bych tam dát tu logiku, kterou my jsme nazbírali za těch 7 let, jakoby z těch poměrně jako komplikovaných staveb, takže řekněme, že je jako celkem vymazlená, tak to je ten klíč k tomu, jak dát za mě Domotron jakémukoliv uživateli. Buď ty zařízení super, už máte doma a koupíte si od nás jenom nějakou centrálu a možná nějaké tlačítka, které k tomu budeme mít, protože jsou důležité z pohledu jako toho UX celkového systému. A nebo je nemáte doma, ale můžete si je vždycky dokoupit, prostě koupíte si je na Alze, že jo? Prostě jako to není problém a stojí to řádově tak, jednotky, desítky tisíc korun. Jako, kdy to bude, prostě. Ale jak je to s API, to musí být roztříštěný. No je to roztříštěný, musíte si vybrat. A možná i uzavřený, ne? Nechám tě chvilku mluvit. Jsem myslel, že neskončíš. Tak já myslím, že by bylo fajn, kdybych zakomentoval právě jakoby tohle, jako jak to napasovat. Teď no, je takové bylo přání a teď bude realita. No. A teď je to na hovno. Ne, jak to je? Ale jako v prvom rade, ještě jednu věc tě opravím. Já tu si nesom za Heidi, už 6 rokov v Heidi nepracujem. Mám tu potrebu ti to povedať, lebo ty vieš, že nesom za Heidi. Ja viem. To radšej by som povedal, že... A to som asi ani neříkal, lebo som to řekl, že si za Heidi. Říkal som, ja. To radšej poviem, že som... Videl som, jak Martina cuká. Jo. Ja skoro padnú tam domů. Domotron a Heidi a jo, a to som neukazoval na tebe, ja som říkal... Je fakt, že ako jedného dňa, keď umriem, asi budem mať normálne na hrobe, že bol súčasťou Heidi, pretože ja som tak spojený s tým Heidi. Tak bez vás by nebylo, ne? To nedokážem posúdiť, nicméně dôležitá vec, 6 rokov nesom v Heidi, ale máme svoju firmu, ktorá sa nazýva Quest Automation, to automation tam nejako vzniklo práve kvôli tomu, že sme chceli robiť automatizáciu, ale možno sa k tomu vrátime, aby som odpovedal na tú otázku, tak, a to asi není tajné, ale uvažujeme na Zigbee, respektive my už pracujeme so Zigbee, a Zigbee je jeden zo standardov. A to je hodně nízkourovňový, ne? Ano. Takže... Je tam dneska jako je super to, že si můžu koupit prostě, já nevím, v IKEA můžu koupit zařízení a bylo by dobrý, kdybych ho vzal, zapojil ho vlastně do Domotronu a mohl se to používat. Jaká jako realita a k tomu? My jsme to neudělali úplně jakoby bez rozmyslu to Zigbee, protože to, co si koupíš v té IKEA, tak to je na Zigbee 3. Okay, a když chci koupit třeba, nevím, jak se to jmenuje, Philips Hue. Tak to je taky na Zigbee 3. Okay. Takže když půjdeš po těch jakoby zajímavých, jakoby, které tvoří ty desítky milionů gadgetů. A oni mají jako zveřejněný to, že to Zigbee je jenom ta nízkourovňová komunikace a to nad tím, to jako mají zdokumentované, že to můžete libovolně používat. To ne, ale tím, že to Zigbee 3, je to standardizované, tak dokážeme komunikovat jak s tou žárovkou, tak s tou zásuvkou, takže oni mají centrálu a my tu centrálu jako obídeme po tom protokolu. To, že sa každé tu zariadenie chová trošku ináč. No jasne, no. OK, tak to musíme. Preto máme výber, zrovna Hue a zrovna IKEA-ckú zásuvku máme na stole teraz aktuálne. Sme sa zrovna bavili, jak je hnusná, ale na druhej strane, akože je to IKEA-cka, takže teraz ju implementujeme, takže Zigbee. Takže to zní dobře, no.
OK. A nebrání tomu ty výrobci těch notlivých zařízení, abyste to používali? Nevím jak. Jako, proč? Jo, no. Hlavně to chtějí. Jako, jo. Opačně, no a kdy jako to bude jako teda produkt? To zase odpoví Alex. Kdy to bude jako produkt? Kdy toho můžu... podruhé vyvrátím. Kdy můžu utratit své těžce vydělané peníze a koupit si domů další hračku? Utratit je můžeš 1.11., kdy spouštíme Indiegogo kampaň globální. A 4 až 5 měsíců to bude v předobjednávkách. A v únoru, respektive v březnu, plánujeme už doručování toho produktu, takže to bude hotový. A ten produkt teda má jakoby dvě složky. Je to ta centrála a jsou to nějaké tlačítka, protože ty tlačítka jednak jakoby fungují jako manuální vstup toho uživatele kdekoliv jako v prostoru té domácnosti. A jednak do nich můžeme nabalit všechnu tu senzoriku, kterou v tom domě potřebujeme nebo v tom bytě. Takže my tam jakoby to jsou ty oči, uši systému a zároveň jakoby ty ovladače na těch stěnách. A samozřejmě to nejpozadnější na tom je ten software, který je jednak v centrále, jednak v cloudu. Ne, to zní úplně úžasně, tyjo. Tak to byste mohli udělat jako dobrý zářez do toho světa, protože tohle nikdo nedělá vůbec, jako. Všichni prostě jsou ty uzavřený ty systémy, jako že Apple a jako HomeKit a podobný, ale to jsou takový, mi to vždycky přijde hrozně, jako mačnu tlačítko, ono se zapne, jako. No. Dvě věci, jednak jsou uzavřený, ale někteří už se snaží jako otevírat, ale druhá věc, všichni jsou, a to by třeba takový produkt vyhovoval, jo, ale všichni jsou jakoby připraveni pro více než power usery, pro ty hračičky, kteří si chtějí algoritmizovat, kteří si chtějí jakoby vymýšlet tu automatizaci, budou vymýšlet, tak, jak by ty žaluzie měly... To jsou ty early uživatelé, prostě ty ano, early adopters, který začínají, že jo, a přesně si to pak převalí dál, ale prostě no, ta domácí automatizace skončila na tom, že prostě tak jo, tak to mám, co jsem tím získal, vlastně nic. Furt je rychlejší, než vyndám mobil a něco tam zmačknu, dojít k tomu vypínači a zmačknou ho, jako. A když se tohle to přelomí, že to konečně k něčemu bude, tak potom se to dostane dál a už to nebude takhle, jako. Jako... aby na to budete připraveni, to je super. Někdy já něco povím, aby to nebylo mě. Teď mě vždy fascinuje, jak, kde vznikla taká ta představa toho, že home automation je vlastně telefon a světlo, jo? Takže principiálně vlastně nepotřebujeme telefon na to, aby jsme si zapálil světlo. Ne, je to hrozně pomalý. Jako. Jeden super údaj, ale... jakoby hard data. 5% akcí, které se stanou u všech zákazníků do Motronu, je přes mobilní aplikaci. A to je docela dost, abych čekal ještě mít. Zbytek se děje jinak. Buď používáním nástěnných ovladačů, samozřejmě, když jsem doma, prostě zapínám si světlo tím, že jako zapnu ho vypínačem nebo tlačítkem, v našem případě nějakým inteligentním. A drtivá většina, více než polovina akcí se děje na základě přednastavených scénářů, rutin za určitých splnění určitých podmínek. Toto je to, co chceme přinést do toho světa, toho smart homeu, který je zatím jenom o tom remote kontrolu. Takže to bude jako to zařízení, které tam přijde a vlastně nebude bojovat s těmi jednotlivými komponenty, které jsou právě opačně. My je chceme integrovat, ale chceme integrovat jenom ty dobré, protože je tam toho spoustu. Hlavně tam je problém s těma protokolama. Je vidět, že to tady ještě staví všechno. Podla mu ruka. No, tak to je co super, jako, to je mnohem lepší, než jsem čekal, když jsem vás sem zval, tyjo. To se na to těším. Asi utratím korunky na Indiegogo. Radši mi to ani neposílejte. Máme cirka půl hodiny. Já myslím, že já jsem vyčerpán a všechno jsem se dozvěděl. Já můžu jít domů. Ne. Tak jo, hele, díky, že jste přišli, držím vám palce, potom vyzdílíme odkaz na tu kampaň na tom Indiegogo a doufám, že to dobře dopadne a budete největší ve střední Evropě, možná v celé Evropě a víc, že to by bylo super. Jako. Tak jo, díky. Děkujeme, budeme se snažit.